KTO neboli Katedra technologie obrábění je součástí 5 oborových kateder Fakulty strojní na Západočeské univerzitě v Plzni, která prošla od svého založení úctyhodnou cestu. Stalo se z ní technologicky moderní pracoviště, zapojila se do mezinárodních projektů, navázala spolupráci se zahraničními univerzitami a firmami a její absolventi pravidelně získávají mnohé ocenění. To vše se ale vždy odvíjí od kvalitního vzdělání. Strojírenská technologie obrábění, jednak tedy odpovídá 3 stupňům univerzitního vzdělávání, to znamená, to je bakalářský studijní program, magisterský a doktorský studijní program. A kromě toho také nabízíme programy profesně zaměřeného bakalářského studia, a to je programování NC strojů a zabezpečování kvality. Pracovníci katedry také participují i v dalších oblastech vzdělání. Podílejí se na výuce Dětské technické univerzity, která je určena pro žáky základních škol, a v opačném protipólu se podílejí na vzdělání seniorů v rámci univerzity 3. věku. Neopomíjejí však ani populárně naučné aktivity zaměřené pro širokou veřejnost a můžeme je tak zahlédnout na Dnech vědy a techniky nebo Noci vědců. Zájem o obor a úroveň toho vzdělávání určitě je ovlivňována personální politikou katedry. Zhruba před 10 lety jsme měli generační výpadek, také vybavení katedry nebylo na nějak vysoké úrovni. Dneska už je naštěstí situace jiná a můžeme jí nabídnout opravdu špičkové vybavení. Ještě v roce 2010 disponovala katedra několika staršími obráběcími stroji a morálně zastaralým vybavení pro metrologii. Vzhledem k relativně omezenému rozpočtu katedry a extrémně vysokým investičním nákladům na pořízení technologií jsme byli nuceni hledat nové finanční zdroje, zejména z dotačních programů. V roce 2010 se katedra zapojila do Fondu rozvoje vysokých škol. Podařilo se pořídit mikroskop pro měření opotřebení a stacionární drsnoměr. Vedení katedry v této době také změnilo strategii z hlediska výuky a také z hlediska výzkumu spolupráce s praxí. Ten hlavní cíl byl vysloven takto. Obrábění a diagnostika tvarově složitých objektů. Začaly se pořizovat počítače vybavené moderním softwarem a hledala se cesta, jak zajistit pracoviště 5osého obrábění, což se ve spolupráci s městem Plzeň a průmyslovými partnery přibližně po 2 letech podařilo vybudovat v rámci vědecko-technického parku. Nové možnosti přinesl také dotační program Evropské unie Věda a výzkum pro inovace. Díky tomuto projektu byl na fakultě strojní vybudován regionální technologický institut, kde se jedna z jeho částí věnuje technologiím obrábění a je velmi úzce propojena s katedrou technologie obrábění. V rámci vlastně toho projektu Regionální technologický institut jsme dokoupili naprosto unikátní vybavení, jak obráběcí stroje, tak měřidla, zařízení pro 3D tisk kovů, a ta katedra si myslím v dnešní době i ve srovnání, řekněme, České republiky, možná střední Evropy, je technologicky vybavena na naprosto špičkové úrovni. Dnes je fakulta schopna neustále obnovovat a doplňovat vybavení, což láká mladé výzkumníky, kteří rozvíjejí stávající tým, a ten se může výborně věnovat výuce, výzkumu i spolupráci s praxí. Na katedře technologie obrábění byla řešena celá řada projektů, od interních grantů po národní projekty až mezinárodní projekty. Základem toho jsou interní granty, dnes je to pod názvem SGS, studentská grantová soutěž, díky kterému bylo v posledních letech podpořeno více než 170 závěrečných prací. Aktivity tohoto projektu jsou úzce svázány s již zmíněným Centrem regionálního technologického institutu a také s Centrem nových technologií. Studenti jsou podporováni nejen v jejich studiu a závěrečných prací, ale také mají možnost účastnit se krátkodobých i dlouhodobých praxí a organizovaných workshopů. Katedra se účastnila více než 30 projektů od různých poskytovatelů. Díky tomu se jí podařilo navázat úzkou spolupráci s podniky v regionu a také se daří realizovat projekty s mezinárodní účastí. Důkazem toho je například aktivní účast se zahraniční firmou Solid Vision, kde úzce spolupracujeme na řešení CAM systémů, a nebo díky Česko-bavorské vysokoškolské agentuře máme úzkou spolupráci s OTH Amberg a Fraunhofer Umsicht v oblasti aditivních technologií.
I díky těmto aktivitám jsme v současné chvíli získali na doktorské studium 2 zahraniční studenty z Německa. Pro naši malou regionální univerzitu je spolupráce s zahraničními institucemi a firmami absolutně klíčová. Proto se i my, jako naše katedra, zapojujeme do různých projektů a programů Erasmus Plus a CEPUS. K dnešnímu dni naši akademičtí pracovníci působí téměř na 20 univerzitách napříč celou Evropou a dá se říci, že to platí i obráceně, neboť každý měsíc vítáme nové výzkumníky, akademiky a studenty ze zahraničí, aby působili u nás. Tato snaha vyústila v loňském roce dokonce v ocenění, kdy jsme získali ministerskou cenu za program CEPUS. Dalším důkazem naší snahy o internacionalizaci je i pořádání této nesmírně úspěšné konference Strojírenská technologie Plzeň. Mezi klíčové úspěchy katedry patří uplatnění absolventů na pozici středního a vrcholného managementu ve výrobních podnicích. Proto se také daří dlouhodobě spolupracovat s velkou řadou podniků, a to na všech možných úrovních. Nemohu opomenout i úspěchy našich studentů, například na soutěži vědeckých prací, kde se pravidelně umísťují na vítězných pozicích. Za posledních 8 let jsme získali řadu ocenění. V roce 2010 jsme získali cenu Grand Prix for Industry na mezinárodním strojírenském veletrhu za vývoj a otestování vysokorychlostní frézy ve spolupráci s firmou Hofmeister. V roce 2017 jsme ve spolupráci s firmou Final Tools, dnes Hamfinal, získali cenu Thatcher za vývoj vysokorychlostního výstružníku. Dále jsme získali cenu zlatou medaili na mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně za unikátní nástroj názvem Kraken. V minulém roce jsme byli ohodnoceni cenou Domu zahraničních služeb a centrální kanceláří ve Vídni za nejlépe hodnocený projekt s označením RO58, jehož jsme součástí. I vzhledem ke zmíněným úspěchům si katedra technologie obrábění ani do budoucna nechce vytyčovat malé cíle. Neustále se zlepšovat, inovovat a přitom nezapomínat na lidskost. V odborné rovině se snažíme obor rozšířit o obrábění nekovových materiálů a inovovat v duchu průmyslu 4.0.